Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a mám tady další staženou mapu, takže co bych tomu ještě řekl, že určitě to bude hodně nervů, tam za mnou už vidíte, vidím tam nějaký skákání, nějaký ledy, tam se mi dokonce zdá, že vidím nějaký potek, prčit, což se mi to moc nelíbí, no, ne, nechci říkat nelíbí, takže že jsem to ještě ani neskušil, tak asi jdeme na to, takže pět. Jdeme na to, když si to čteme. Tato mapa je pro vás, ale i pro jiné. Příběh. Po podivné srážce s asteroidem jste se objevili na podivné zemi jménem Superflat. Zbyli jste jen vy a co pod to? Co je? Růžový blok, který musí být pořád s vámi. Takže si ho berte všude s sebou. Váš úkol je zabít generála Prase, který je ukryt někde ve vesnici. Do prčí, doufám, že to nebude Pigman. Mabe by Gigant 8 YouTube channel Super Tornado Boys. Pravidla. Grafiku mějte na far, jinak vesnici neuvidíte. Hahaha. Hrajte na Peaceful, hrajte na Peaceful. Mám Peaceful? Mám Peaceful. Skore jsou šípy. Dobře. A mám jeden bod. Grafičky speed. Kasem jednu. Třeba dvě. Znači si to. Následujte torče. To je ten růžový blok, ten nás máme pod sebou. Dobrý. Běžíme po torčkách do vesnice. Bylo tam do vesnice, ne? Jo, myslím, že jo. Tak jo. Běžíme, běžíme, běžíme. Kapitán. Ano, tak jsme ve vesnici. Jste tu. Pojďte zase po točka. Je, už slyším ty pigmeny, ale vesniče. Rovnič, ještě rovnič. Fňuk, fňuk. Ahoj, já jsem místní kuchař a mám kuchař. A mám pro vás špatnou zprávu. Kapitán Prase unesl moji ženu, prosím, zavte ho. Nechal za sebou stopu a ta je díry v zemi. Ještě něco? S čím obchoduješ, kuchařičku? Ty jsi dobrý. Smula. Ještě něco? Pes? Ne, šípy. Tady jsme v týdě. Ještě někde tam něco? Něco na druhá. Skrytá. Myslím, že ne. Na to ještě se potom podívám ještě za kameru. Tak jo, jdeme. To je nějaký rozcestí, tak teďka kvůli se jde. Takže Honzo, ty jdi stále po dírách, no a ne, ty běž po červený torček, pak můžu zkusit obě dvě. Píšem Honza. Běž úplně k čudlíku. Já to něco udělám. Hop. O, tajná chodba. Je, budiště, do prčic. Ano, budu. A tady to je tady tu by nebo ne. Aha, čpat. Tady nějaký blok, tak já nevím. Tady já jsem měl jít milom. Jasně, takhle a tady se potká, já jdou nahoru. Taky. A další šíp, to je výborný, já jsem díky. A to, a je. Parkour, už to začíná. Ale teďka to bylo pěkné. Jo, já jsem skočil dvakrát, jsem vůbec. Proč skáču dvakrát, takový jednoduchý. No, tady to je zase jenom jedno a doprčit spot, tak už se mi to nalíbí. Nebude to skočit rovnou? To je skočit rovnou, kvůli mě, jak se někdo jdem potek nemusel být. Je, další šípy, pí. Už máme 11 bodů. Mám skočit dolů. Ty já se už ani do té vody netrefím, to jsem ne. Kročka, hele, další vesnice. Mám tam jít, nebo nemám jít? Tak, můžu se podívat. Tak jo, jdeme. Vyčkejte, dokud se vám doplní životy. Hop dolů. To je nějaká past. Tak životy mám doplněný. Au, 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 au. Jo, já to nedám. Jo, já to dal. Dobře, já. Milan, tudy, Honzo, tudy. Co, já už jsem se bál, že to nedám.
Ahoj, Johan. Takhle. Tady. Já už jsem tady. A co to je? Co to je? Šupuje za výšek na prasa. Kapitán. Má sedlo. To je třeba. By mohly být pečený. 62 mas, tady bylo to i prasa. Zabili jste je, pokud ano, tak běžte. Pokud jste naši prasátko se sedlem, tak za to se omlouvám, jelikož celou dobu umírali. A to nevěděl, že by nějaký umřel. A víc nahoru? Jo. Toto je asi konec mapy. Map by Gigant 8. Tak to bylo hodně rychlý. Zapomeňte se podívat na můj YouTube channel. Super Tornado Boss. Zmáčkni čudlí. A do prdele. Radši si zničím dveře. Pro jisté. No, nebo ne, dám to, až mám diamantový brnění. A do prdele, ty jendíčka. Ne, já umřu. Boom. To mi to nic neubralo. Tak jo, tak. Moment. Díky za skvělou mapu, rozhodně jsem si ji užil, bylo to bylo to takhle hezký, taková mapa, byla to fakt pěkný. Takže ještě byla tam na té vesnice, parta velká, můžu se tam jít podívat. Jo, tak díky za skvělou mapu a... Co k tomu ještě dodat? Určitě si tu mapu stáhněte, odkaz na stažení za sebe je v popisku videa, takže... Co tak no, a se ještě upadl do té vesnice. Tam je kovář, toto je nějaká velká vesnice, dva kostely, dvě kovárny. To je pořádná vesnice tady toto. Jinak pokud by to někdo chtěl si tady zahrát třeba single player, no mají si tady stavět, tak. Tady máte seat a souřadnice jsou tam nahoře. No vám je můžu pustit ještě, takhle vám je pustím. Že máte to X je 2573 a Z je 2960. Tak jo, tak a jdem se ještě pár do té vesnice. Ať to video taky trošku má. Dálku. Tady potom si ještě, jo, to je. Aha, je to pír. Umřeš, umřeš, umřeš. To je ten rychlej. To je rychlý, jak chci, ten netopír. Až vaně. Aha, já jsem zajít podívat se, co mají. Takže tady vidíte, krumpáč, boty, nějaký chleba. Potřebuju, mám diamantový meč, a co by mě byl přírodný krumpáč. To je další kovárna. Tak jo, tak se podíváme ještě sem. Tu je. Zase krumpáč, nějaký železo a zase bodky. Zajímavý. Určitě pro začátek, když se někdo začíná a jde rovnou sem, tak by se mu to mohlo hodit. A nevím, kde je spawn. Tak jo, hoši, máte tady pěkně, máte akorát nějakou tmu. Co je taková tma? No, to je jedno, já tady nebudu bydlet. Je, další netopěr, tebe už ale dostanu. Umřeš, to má ten nejrychlej akci. No konečně. Kdo nám ještě vidět zbytek toho TNTčka, tak jo, tak. Akorát to vyšlo, že máme pěkný západ slunce, červánky a já se s vámi teda už loučím a uvidíme se zase u dalšího dílu, který budu natáčet asi teď, tak jo, zatím. Čau.